Zdravím u dalšího rybářského videa na rybářském kanálu Jdeme na ryby. No a dneska tady u trávy jsem na takovém revíru. Jsem na revíru, kde prostě pokusím se na gumku chytat nějaké ty okounky. Ale okounky. No, takže tady pěkně. Takže tady kolem té trávy, ale zpoza rohu. Ale tam. Hele, pěkný. Končím ruku. Měj se na něho. Pěkný. Takže tady spoza trávy, spoza rohu. Takhle ultralight. A dívej na ten vlasec. Viděl jsi to? Dívej na to. Dívej na ten vlasec, jak pracuje. Vidíš to? Dívej. A jede. No, jdeme, sleduj ten vlasec. Jede. Takže berou ze dna. Jo, tady. Na rohu berou okounci ze dna. Jujujuj. Ale pěkný takový. Popičák. Je tam. Tam vokouše. O, jsou takový. Jedna rodina. Na ten ultralight pěkně tahají. Pěkně tahají na ten ultralight. Jsou tady za rohem, hele. Hopla. Ale jsou tady za rohem. Hele, je tam. No, vidí. Je piraňa. Je větší. Hej se na něho. Jak ji zbalil. Je. Nechtěl pustit. No, takže taky okyš. Pěkný. No, jsou divoci. Divoci. Počkej, to trošku jí. Trošku jí sezul. No, takhle. Jak pracuje. Hop. Ona jede, hop, pěkně. Tady jsou za rohem schovaní. A je tam další, dívej, je tady další. No, zvětšuje se to. Pěkný, hele.
kouci tady pěkně. A jde na to. No, vlasec je volný. Potáhnu. Jde na ten vlasec, jak se šponuje. Jo, ten je pěkný, hele. Jo, ten je pěkný. Jo, ten je pěkný. Pojď, pojď, pojď. Jo, ten je dobrý. Tento papl kompletně. Ale pěkně. Ne na něho. Opičák. Držím se, držím, já ti držím. Dívej, takový krasavec, ale. Opičák. Takže takový opičák, ale. Hodím gumku, jo. Volný vlasec, dívej na ten. Dívej na ten vlasec, jak je volný. Dívej, jak jde. A jde. Je, ten je pěkný, taky. O, ten se vypl. Ten se vypnul. Ale ten se vypnul. Je na něj. Šup. Gumku. Je. No, vlasec je volný. Pohnu gumkou. Je, už šponuje, je, už šponuje. Je. Takže tady o konci spoza rohu. Je, vyjde, vyjde. Je na něj. Pěkný. No, to už jsou pěkní okouci. Jsou takové ty dvacítky. Ten ultralight, paráda. Jak napíná vlasec, jede, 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 jede. Jo, a ten, jo, už ten byl pěkný, ty vole. Ten byl 25. Ten byl pěkný. Jo, jo, no, uhryzl mu prdel. Gumce, uhryzl prdel, dívej, he. Larva má uhryznutou hřiť. No, nechám tak. Dívej, juď, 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 furt tam je. Dobré, zkusíme na to. Ten byl pěkný. Tady přímo u toho kamenu. Ale je tam. Je tam. Jo? Ale. Se oběsil. Jo, spadl. Bylo to přirozené. I na tu ožranou gumu. Hele. I na tu ožranou gumu.
Opla, byl tam. Hele, je tam. Jo. Pěkný. Ty brďo. To je okounek pěkný. To je ten, co mi to zežral tu prdel. Ale to bude ten, co zežral tu prdel. Je úplně za krajíček, dívej se, jak je chycený. Úplně za krajíček, jo. Dívej. Na tu gumu, kterou asi on první uhryzl tu prdel, dívej. Úplně tam drží za kousíček, hele. On má to úplně na krajíčku. Hopla, hopla, já tě držím. No. Dívej. Je na něho. Je okyš. Je okounek. Pěkný. Okyšák. Šup. Na tu ožranou gumu, hele. Když mu jsme to nevadilo. To byl on, protože zabral tady na tom místě. No, to byl on. Opičák. Opičák jeden. Chci se více s ní třepat. No, ale pěkně vidět. Reflexní zelená. Tady zabral to kamena. Počka, to dám pryč už tu gumu. Jdeme na něho. Jo, takže takhle. Nebudu házet do vody, schovám, vyhodím doma. No, nebude se dělat bordel všude. Moralisto. Tak. Ale že bych zkusil tady toto, ne. Tam dáme růžová guma, růžovka, ale to mám takovou, to bude dobrá, jako oranžová, ale to bude super, zkusím a tu jigovou hlavičku, máš, no tak to má tady. Tak, a takhle pěkně nandat, je důležité, aby pracoval ocásek. Nenapichovat háček až sem. Jo, lépe je to dát úplně tady takhle pěkně, ať se hýbe. Super. Jde pěkně vidět, jo, oranžovka taková. A pěkná oranžovka, takže tady na tom kraji toho rákosa. Ale je tam. Pojď sem. Ten skokan. Ten skočil do boku, hele. Jo, hned první nahoz na oranžovku. Jo, a hele, je tam. No, takže takový. Kyš. Taky pipin. Co tady za tím kamenem? Není tam ještě schovaný jeden? Pěkná zábava, prostě parádní chytačka. Se stačí je najít, no, kde jsou. Je velká voda tady. No, není třeba házet na prostředek, jsou na kraji. Já už tam jedu. A je tam. A ten vypadá taky pěkně, ale. Ten vypadá taky pěkně. Ale ten vypadá moc pěkně. Ale ten vypadá moc pěkně, dívej na něho. Dívej na něho, krásný. No, takže takový. No, já se tě podržím, počkej. No, takže takový krasavec, ale. Krasavec, dívej na něho. Šup.
Vždycky se musí poupravit. Vždycky dobré poupravit tu gumku. Ale je tam, prdele. Hele, děje. Jak to napíná? Je tam. Tak konec. Mě sereš. Ty mě smolíš. No, dívej na to. No, nechám schválně ten vlasec volný. Přizvednu. Ale už jde. Jo. Pěkný. Hop. Pojď sem. Pozor na gumku. Hopla. Hop. A už spadl. Skokan. Takže taková podvečerní okounovačka, hele. Hele, jak napíná vlasec, dívej, jak jede do boku, dívej. Hele, tady. Jo, pěkný. Pod břehem, pod nohama. Hele, tady zase byl pěkný. Pěkný okyš. Opla, opla. Pozor na tu gumku, vždycky opatrně, že ta gumka fakt může vydržet x ryb. No, takže pořád stejná, pěkná. Pěkný. Pěkný okyši. A že okyši z rohu. No, takže pěkně. Fakt jenom chvilku, hodinka, krásně si člověk a paráda. Chytačka jako blázen. Nejsou to žádní obři, ale velikost akorát. Na to ultralighta. No a tady dívej, už jde, už tam byl zas nějaký. Jsou tady u toho kamenu, ale... Co? Co říkal? Krákora. Ale je tam. A byl malý. On malý, menší. Ale tady je. Už je pryč. Opičák.
Ale jak to napíná, jede. Jel do boku. Do boku jel. Takové ťuknutí, ťuk a... Hele, je tam. Na to. Dívej, zase pěkný. O, pěkný. Ojojojoj, krásný, bachraty. To jsem ještě nechytil. Ojojojoj, počkej. Ty jsi pěkný. Ololo, macek. Je na něho krásný. Zdravý, čistý, krásná voda, čistá tady. Ani bordel. No, proto oni jsou tady. Že oni vlastně, já je stahuju z té vzdálenosti a je stahuju k sobě, jo, protože oni jedou za tou nástrahou, oni jedou za tou gumkou, jo, a oni se potom hromadí poblíž toho břehu. No, že já to vidím na dno, jo. Ne, že by to bylo jejich místo, ale oni to prostě, oni se tady hromadí. Tam je. A jde. Pěkný. Ale ten je chycený bokem. No, ten se chytil bokem. No. Díky. Oběšenec. No, už tam je zase puk. Děje. No, puk. Puk. Ťuk. Jsme oni tam. No, tam je hloubka. Potřepávat je mě. A jestli jsme to tady za roh. No, za ten roh tady té trávy. Vylákat nějaké opičáky. No ale hodinka je v čudu. Hodinka chytačky, takže budu končit. Takže přátelé, budu končit. Ještě jednu rybku chytit a budu balit. Není moc času, ale stačí opravdu takhle na podvečer. Už to byl pěkný, viděl zo? Se vyplo. Tak počkej ještě jednoho. Rozloučím se s váma s jedním ještě okounkem. Ten byl pěkný. Taková dvacítka. Už je tam cucal, hele. Jo, byl tam. Je tam. Takže, přátelé, to je poslední. Není to ta dvacítka, ale patnáctka. Pfej, komárez. Komáry lítají, ale pěkný. Jak to papnul. Gumka je celá, ta vydrží x ryb. No, takže pěkný takový okyš. Na gumku, takže dneska larvičky bodovaly. Zelená,
oranžová. Takže jo, přátelé, mějte se fajn, ať vám berou a u dalšího videa zase někdy čus.